Vážení spoluobčané, na zastupitelstvu obce, které proběhlo v červnu, jsme schválili pořízení změny územního plánu číslo 4. Takže nyní to máte takovou informativní výzvu k tomu, abyste mohli podávat, tak jak to máme tady napsané, podnět na pořízení změny územního plánu. Ta trojka, která dobíhá, kterou budeme zanedlouho na zářijovém zastupitelstvu schvalovat, se týkala skutečně obecních projektů a standardizace územního plánu. Do té změny číslo 3 jsme nevnášeli požadavky vás občanů či podnikatelských subjektů, ale ta změna číslo 4, kterou máme nyní jak kdyby zahájenou, to pořízení, tak ta se bude týkat už žádostí vás všech, kteří budete mít zájem. Je to tentokrát teda za podmínky, že ty žádosti, které budete dávat na pořízení změny územního plánu, budou ale zpoplatněny. Když se někdo zeptá, kolik to bude stát, tak momentálně není reálné odpovědět. Ono to je o tom, že když se zhromáždí veškeré vaše požadavky, zadáme to takto zpracovateli změny územního plánu, tedy projekční kanceláři, tak ona pak na základě těch přijmutých podnětů a žádostí stanoví cenu, která bude na každou žádost takto tím pádem jako přesně stanovena. Když jsem se ptal takto Mikulově na územním plánování, v jakých částkách se potom tady toto pohybuje, tak je to individuální a nedá se to nyní přesně stanovit. Může to být 10 000, 20, 25 000, podle toho, o jak náročnou změnu se bude jednat. Tak to jenom, abyste takto věděli, že i v případě té vaší žádosti to bude za podmínky úhrady té části, která se bude týkat právě vaší žádosti. Co jsme takto domluveni, tak vaše podněty budeme sbírat do konce října tohoto roku a následně teda se budou ty vaše žádosti takto procházet, budou se připomínkovat a posouvat dál. Ale důležitá informace, podněty do konce října letošního roku 2026 dodávat takto na obecní úřad, do kanceláře, kde kolegyně teda od vás ty podněty a žádosti budou přijímat. My je budeme takto sumarizovat a pak následně je předáme do Mikulova paní Procházkové na územní plánování. A jsou stanovené teda formuláře, do kterých byste měli vaše žádosti a podněty psát. Takže nyní máte teda možnost o tady tyto změny, takže na vás a jsme teda připraveni vaše žádosti přijímat a budeme se jim takto věnovat. Děkuji za pozornost a těším se na další setkání.